taky se děje. Aha, tak je pač leda, když tak. No. Tak ať se daří. Jo, až to pipne, jo? Ať se daří. A ještě ne. Pětkrát a na pátý běžíš. Počítej nám to, hele. 53, 58, 59, 60. Tak nech si daří, jej na tady. Jo, tady máš. Třetí. To jsem celý kousek. Do pytle. Tak to jsem posral. Hej. To jsem posral. Thank you.
vozí tady. Yeah.
Ne, tady to. Tady to je. A prčíce. Ne. Tady máš.
Pojď, pojď, pojď. No, je to takový tady podivný. Já myslím, že jsme tady teď dobře. No, a mi to připadlo takový nejasný z té cesty. Ale je pravda, že teď to rozhraní, jo? A po rozhraní dolů. Ta 7,5 je taková, tady je. Taková, no, že ta 7,5 je taková strašně rychlá. Ty vole, je bordel. Se mi jede tady. Prdele. Hej ty vole, tady je ta cesta. Počkej, to jsme za ní. Jsme daleko, tak jo, jo. Tak to jsme přeběhli. Jo. No prčíc. Ty vole. Jo, tady pojď. Kurva, teď jsme běželi kolem, ty vole. Jo, přesně. Jo, prčíc. Tak to je špatný. Jo, jo. Jo. Thank you.
Jsi lepší. No, vím, že ne. Tady jadu, jadu. Thank you.
Čus. To jsem podělal. To jsem podělal. Tak teď jsem se připravil o síly. Aspoň 30 sekund. Minimálně. Yeah.
Potom, jakmile skončí závod, tak je dostane zástupce. Jo. My máme potom dáme, ale teďka, protože jsou to spolebné věci, tak se vybírají. Jo, tak to je. Jako za ne, bo, ne, za Štěmber. No, tak jo. Tak. Ty vole, HDR a tak, slepej. Podle klubu. Jo. Pěkné. Díkec. A to byla jenom jedna. A už jim slyším asi po třetí. A jak bylo tam trochu kompostu, ale to je dobrý. Nic znílýho. Dáváš to někam na web? Na YouTube to mám, no. Na YouTube? Jo. A jak to najdu? Petr Miča, Sýrandí kanál. Tam mám všechny závody, co chodím vlastně. Super. Z toho dělám ty Headcam orientering videa. Víš, máš výřez na mapě, vidíš ten můj postup a vidíš to video, takže... Počkat, ty děláš celou trasu, ne? Jo. Úplně celou trasu tam dáš? Jo. To musí být celkem... To zabere hodně času, že? Zabírá mi to dosti. No. Místa a hlavě času. Jasně, no to je... Ale... Petr Miča. Jo. Já si to musím něčím spojit, víš? Musím si tě představit, že tady takhle dribuješ s míčem. A jinak běhám H35, tak to máš vodítko. No. Můj bože, čau Kájo. Dobrý, pojď od toho ledna až vlastně do Čulku. Odevřej mapy, prosím tě, jo? Tam je teda ten start. To je dobrý začátek. No, oni jsou zakecaní, ty on, nevíme, jo. Že? Kdo start nenajde, ten si ho nezaslouží. Trochu pokory. Ještě půl kelímku nebo třetinu. Kuník, chtěl jsem jít aj s dlouhým rukávem a v dresu tu bych se upek, tyjo, ještě jsem se vyslík. Jako když jste na místě, tak je chladno, jak to leze. Jo. Jinak, když běžíš v lese, nefoukne, tak je to. Když to chceš trochu drtit, tak je potřeba chladit. Bez chlazení to nende. Já od nějakých 18 stupňů na vrhu už mám těžký problém uchladit. Jo. 20-30 to už jako... Je to. Pak vždycky lehnu do potoka nebo nekam. Jo. Pěkný, žádný úplně extra bordel, pěkný lesy jsou tady. A hlavně ty cesty. A jestli jsi mohl jako vybrat, když byl někde fakt jako brutál husník, tak dalo se to nějak lehce oběhnout a hodně cest, no. To bylo běžák dneska. Pěkný to bylo. Pěkné to bylo. To bylo volný někdo. Viděl jsem tam běžel ten věc.